Tak dobré ráno. Já zdravím tady ze snídaňové pauzy. Vracím se zpátky na vrchol Vito, přes který vede cesta dál po Via Dinarice. Noc byla úžasná a já si tady dám na lavici snídani a budeme pokračovat dále v cestě. Vrchol Vito po druhé. Konečně se napojuju zpátky na oficiální trasu. A jedu tamhle dolů do té vesničky. Počkám na Petra v planinářském domě, potom půjdeme dál. My jsme teďka po pauze v domě Vrela, které slouží zároveň i jako Via Dinarica centrum, což bylo fajn potkat někoho, kdo zná tuhle trasu. Lidi byli moc milí, určitě doporučuju. Cesta směr vesnice Liuta vede kromě prvního stoupání pozvolna dolů, takže je to fajn, je tam hodně kamenů, ale těch 12 kiláků utíká rychle. Posazení u vody. Značím do mapy. Dobrý den, kako jste? Já jsem si poprvé dala prášek na trailu, dala jsem si i balgym, protože mě bolí levá noha, levej kotník a už je to bolí asi 3. den, tak jsem si řekla, že je na čase zkusit s tím něco udělat. Po vesnici Liuta jsme vyšli do lesa na takovou silnici. Tady v jedné náhodné zatáčce jsme našli něco jako rovinku, takže chystáme spaní, lítají tady komáři, budu vařit v moskytěře určitě. Trail už mě donutil udělat kde jakou prasárnu, ale lámat špagety před vařením, to je snad ta nejhorší. Vše připraveno na spaní. Co je blbý je, že se mi vyfukuje karimatka a já vůbec nevím kudy. To budu muset vyřešit tak dobrou. Dobré ráno. Noc byla výživná, všude samej plch, opět dělali bordel a moc jsem se nevyspala, protože tam něco chodilo. Já mám lehký spaní a prostě když v lese pořád něco slyším křupat a padat, se bojím, že na mě něco omylem narazí a kousne mě to. Tak si dáváme pauzičku na snídani. Já mám tady jakýsi croissant s čokoládou a oříšky. A ještě si občas udělám proteinový nápoj. Jsem z několika stran slyšela příběhy o tom, že když někdo někde třeba nelegálně těží dřevo, tak pak vezme tady tuhle ceduli a hodí to tam, aby se tam lidi báli chodit a nikdo na to nepřišel. Potkávání pramenů na každém kroku je pro mě úplně nový koncept. Myslím si, že za včerejšek a dnešek jsme potkali víc vodních zdrojů než za celou předchozí Viu Dinariku. Co to je za rány, že to prošpikuje barák, jo. Tak jsem o kousek dál potkala Petra, jak se tady nadspává s nějakým pánem, který mi udělal sendvič výborný. Tak a tady podle značky to máme hodinku na vrchol Lukavac. Všude jsou tu taky zrezivělé konzervy, pozůstatky z přídělů pro vojáky, který tady bojovali. Může se to jenom domýšlet, ale je tady fakt zvláštní atmosféra. Aktuální situace. Bloudíme a museli jsme špatně odbočit. My jsme šli tudyma, takhle dolů a pak takhle přes to údolí, zase jsme vylezli sem nahoru. Blížíme se do civilizace. Tak jde s náma. Kalinovík. Teď jdeme v Kalinovíku hledat spaní. Jirka, který je asi 2 dny před náma, nám poslal tip tady na ten kostelík. Jsme
ale nenašel žádný obchod, kde by brali karty. Bankomat nefunguje, jsem se pána v sámošce zeptala, jestli náhodou by mě nevzal eura a řekl, že jo, a dal mi i docela dobrý kurz. Jsme nachystaní na spaní, takže dobrou noc a já se ozvu ráno. Dobré ráno. Já si půjdu zbalit věci, půjdu si nakoupit něco k snídani a vyrazím na cestu. Na další dny od zítřka hlásí bouřky a vydatné deště. Poslední pohled na Kalinovik. Válečný zločinec a on tady má pomník. Přibližný čas, kdyby jsme měli dorazit tam, kde chceme spát, je někdy 8 večer, takže jdu docela v tempu. Jsem tam chvilku čekala na rozcestí na Petra a nešel, tak jsem vyrazila dál. A je to tu zas. Maliny všude. Zdravím z vrcholu Veliká Lelia, 2032 metrů nad mořem. Koupání super, jsem osvěžená a smrdím o něco méně, což je vždycky super. Jinak tady u toho jezera se dá kempovat. Chtěli jsme dojít tedy k té planinářské chatě, ale nedošli jsme tam, protože nějací pánové nám právě tamhle u té chajdy začali nabízet pivo, rakiu, jídlo a seznámili jsme se tam s nějakýma Polákama, kteří nám říkali, ať jdeme s nima kempovat k jezeru. Zdravím z Tarpu. Nakonec jsme strávili teda večer u ohně s našimi novými polskými kamarády. Pohostili nás, jak jen mohli. Byli to opravdu moc fajn lidi. Kempujeme tady hnedka vedle nich, tak dobrou noc. Dobré ráno. Tak jsme se probudili do docela pochmurného počasí, ale zatím neprší. Dneska to máme jenom asi 21 kiláků. Balení věcí každý den. Počasí se nakonec docela zlepšilo, no je to tu moc hezký, ale jdeme špatně. Teďka tady jdeme přes Borůvčí, cesta tady vůbec neexistuje. Už jsme vlastně v Národním parku Sutěska, zhruba od toho jezera, kde jsme spali. Čas na obědovou pauzu. Jedná se o jezero Gornje Bare. Voda je pěkná, čistá, ale když tam člověk vleze, tak se po kolena propadá do bahna. Se nám tady tak líbí, že jsme se rozhodli, že tady přenocujeme. Já jsem se teď rozhodla jít se podívat ještě nahoru. Tam byl takový turistický přístřešek a z něho byly docela výhledy do planiny na louku. Tak nakonec zvítězilo to nejméně praktické řešení spaní a to je tedy ta vyhlídka. A dneska budu spát tady. Snídaně jako z francouzské pekárny. Dobré ráno, je něco kolem 8, máme před sebou jenom asi 5-6 kiláků na silnici, odkud chceme dostupovat do civilizace.
tohle je pořádný lopuch. Národní park Sutěska za mě zatím 1 s hvězdičkou, tak jsem si tam ještě nazbírala ostružiny. Teďka tady u silnice počkám na Petra a budeme stopovat do Trebině, kde je to asi 100 kiláků. Tady ta silnice vede přesně prostředkem Národního parku Sutěska a vypadá to, že tady nějaký provoz je. Dobrý večer, zdravím z Trebině. Další den a vezeme se do Dubrovníku. Zdravím z Dubrovníku, stop z Trebině byl nakonec úplně v pohodě. My si tady užíváme moříčko. Dobré ráno Dubrovníku. Zdravím zpátky z trailu. Konečně zpátky v lese, v přírodě. Tak je 5 hodin večer a my máme poprvé konečně krásný výhled na bosenskou stranu Magliče. Je to nejvyšší hora Bosny. Jinak lesní pěšinka byla super, bylo vidět, že pršelo, což byl taky jeden z důvodů, proč jsme si rozhodli dát odpočinkové dny u moře, protože počasí tady v Sutěsce mělo být špatný. Rozhled na Prievor, nahoře se dá dobře spát, protože je to uzavřená budka. Já mám skoro 1,80 m a natáhla jsem se tam úplně v pohodě. Tamhle někde je hranice Bosny a Hercegoviny s Černou horou. Nikde nic, ani bych si toho nevšimla, nebýt mapy. Po cestě jsme potkali nějaký Čechy, kteří nám říkali, že tady nějaký protivný pán vybírá poplatek 1 euro. Za mnou pán v červeném. Už jde po nás. Seznámili jsme se, jmenuje se Miloš a je pravda, že je celkem nevrlý. Zkásl nás každýho o 3 eura, 1 euro za vstup, 2 eura za kempování. No, je tady docela dost kosa, ale hrozně mě to láká, takže se jdu i tak vykoupat. Voda je teplejší než vzduch, zítra stáváme brzo. Jsem popravdě nadšená, že jsem zpátky na trailu. Dubrovník, krásné město, Trebině bylo moc hezký, doporučuji na návštěvu, ale na trailu je prostě nejlíp. Jsem se pomýlila v obchodě, já jsem si myslela, že si kupuju kikiriky neboli arašídy, ale tohle je jenom nějaká usmažená mouka. Byla jsem si nahoře umývat nádobí a nabírat pitnou vodu a odchytl mě Miloš a nalil mi 2 panáky rakie. Teďka už jdu konečně spát, těším se na zítřek, tak dobrou.